Nazdar lidi, tady Nakaši a doufám, že jste tady v hojném počtu. Já doufám, že hlavně ten stream dneska pojede. A omlouvám se za to, že kvalita možná bude trochu nižší, ale musel jsem to trošku osekat, protože když jsem to testoval v pátek, tak to moc nejelo. Každopádně vás tady vítám a jsem teďko momentálně s lidma na TSku, tak ty potom tady na vás taky budou možná mluvit. Ale hlavně vás tu vítám všechny a můžete mi říct do chatu, jak se máte třeba. Já už, píte, že, už píšete ahoj, ahoj, Ačko, Tomino, Mactrixy, KTS 002, WBCS, CZE, ahoj, ahoj. A Borise taky zdravím. A Kombajna, a Natku, ano, samozřejmě. Koukám, to byste měli být zatím všichni. Ahoj, ahoj. Tak. Nevím, jestli teďko slyšíte hudbu, každopádně nevím, jak to vyřešit. Takhle, když mám nakliknutou tu hru, tak to jde, ale když tady řeším něco jiného, tak se ta hudba vypne. Tak jo. Jinak jede to v pohodě? Jo. Tak jo, já vám ještě vypnu hudbu a sebe a jdu se domluvit s klukama a pak se tady uvidíme za chviličku. Tak jako. Já jsem říkal, jaký dostal 4 saby, sorry. A tak si mutní mikrofon a ne mikrofon, vole, ta ne a to bych mohl. No, tak dej Cčko, prosím tě. Cčko říkáš? Ano. No. To je jako Iveta, dobře. Na každý pusto a okay. Jdeme. Kterou dáme mapku? jako budeš štít. Takové to, jak tam to ty... Dejte si tam klanovku nějakou, klidně vaši. Tak co? Dej si tam svoji klanovku dejte a jdeme. Si tam klanovku, no. Hele, já dám tu první a asi. Dobře. Asi to nebudeme řešit. Jo, a přehod se dolů. Abys nás nešpehoval, no teďka taktiky, víš? Můžu dělat pík jako v dotě. To se mnou jako nebudete bavit, jo? To no musíš za nima, že jo? Ty jste zlí normálně lidi. A tak to je tým jenom, víš co? Jo, tým, jasně, dobře. Dobře, když mě nemáte rádi, no, tak teda ahoj. Máš to už na tohle hrdinu? Hej, já chci tohle. Čau, čau. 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 Tak, jdem na to. Lukáš má. No. Děkuji. Aha, ty jsi chtěl toho? Jo, až jsem to říkal. Aha, já jsem to slyšel. Tak jinak můžete to... pozdravit lidi na streamu. Zdravím. Zdravím. A budu hrát s váma v týmu, já. Zdravím všechny. Byl jsem vylosován. A musíme je pořádně naklepnout. Jo, jsem na prděl, za to, že tě odkázali k nám. Ale hacker, hack, hacker. No protože jsem si s váma domlouval a mezi tím oni rozhodli, že když tam nejsem, takže budu hrát s váma. Tak a jinak já tady budu občas odpovídat lidem na streamu, tak jenom abyste si nemysleli, že si povídám sám se sebou a že jsem blázen, jo? Jo.
Tak jo. A nebude vadit, když budeme mým mluvit? Nevadí tak, vůbec, to nevadí, naopak, naopak. Jinak zdravím, zdravím Vendeliho. S prostýma slovama, hele, ne úplně rád bych to viděl, ale když se neobráníš, tak, lidi, ano, tak ti za to nadávat nebudu, no. Ani nemůžu. Tak. Já jsem aspoň rád, že jsem pochopil už, jak se kupují itemy. Jo. Tak. Nikča přišla na stream, ahoj Nikčo, a jinak zdravím všechny, co přišli potom, co jsem tady dělal úvod. A na co si čeká? Asi na kluky. Kolik lidí má zapisat svůj stream? Já a hoši nahoře. Tak, jdeme na to. Tak, držím palce. Držím nám palce. Nebo jsem to myslel jinak, kolik máš diváků právě na streamu? Jo, takhle, to nevím. Kolik je tu lidí na streamu, lidi? Řekněte mi to, prosím vás. Jako lidi na streamu. In Persia, fight your way through waves of minions and defeat the enemy's sentries. Escort minions to enemy sentries to strip away their shields and leave them vulnerable to attack. Destroy shard clusters to earn shards. Use those shards to power tactical structures throughout the battlefield. Já to popravdě taky nemám ještě moc nahraný, takže. To jsem koukal, tak asi někdo z vás má sedmičku? Hacker. To je asi nejvíc, co tady máme, jinak ostatní třetí, čtvrtý, pátý level. Tak jo, jdeme na to. A všichni do Steraka, jsme domluveni. Hraje za koho? Já nevím. Čekej, Sterak, ten hraje... Za tomto velkýho. Za toho fousatýho velkýho, no. Na kaši, budu se držet tebe, pač support. Dobře, dobře. Ale nepředpokládej, že já to jak potáhnu. A jinak asi budem u sebe, ne? Mm-hmm. Pojďte to ještě trochu. Asi jo, no, protože vždycky, když jsem šel někam sám, tak na, jsem nesvěděl. Na pojďte víc. Jste v druhé fázi, jako době. Jinak mám i ten, který mi umožňuje zlevnění věcí, jo, kupování. OK. Hele, Jirka tam. Tady. Jo, děkuji, jsem zabil. To je ten kříž, je jediná postava, která mi jde. Další jsem zabil. Stará má moc malou hlavu. Těžko se dávají kritikaly. To je víc než co jsem na celou dobu hraní dostal. Nějak kdo zase bude třeba ty rychlé healy, tak na mě křičte, jo? Mhm. Jo. Jinak C-čkem dáváte like. Checkpoint, přesně. Zezadu. Je tady Jirka. Co za náma? Co, tak asi budu potřebovat nějaký heal. Děkuji za heal, děkuji. Já asi taky budu potřebovat nějaký heal. Ok, já utíkám. Tak, ok. A Jirka. Někdo vysvětlit první mám 4 asisty. Oh shit, hele, ten mazi nemá vůbec hacka. On má šíf. A už ho Jirka hýbuje. Jde obsadit ty kempy. Až byl zbýtlivý, jak se tam je? Jo no, tak budem tlačit. Za nama, za nama, za nama. Okej. No, bacha, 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 no. Čekaj, jdeme po Jirkovi radši.
když tak uteč. A on jde po mě. A potřebuji help. Okej, okay, Jirka je mrtvej. A Stera už taky, výborně. Dobře, chlapi. Tak, bacha, bacha zase. Budu potřebovat jo. Tady je asi někdo za náma, koukám. Ne, dobrý. Tak, okej. Okay. Teď si už můžu upgradeovat nějaký díl. Au, au, au. To mazy do mě střílí tamhle dezadu. Zlej mazy. Ne. Počkat, já mám před sebou takovou... Tak když si aktivujete ten díl, který já tam je, tak to nás zapište za bluku. Hest. Jak? Escape. Jo, jo. Our enemies are attacking a mercenary camp. Ty ho mazí za náma úplně. Já jsem nestihl rozbít, tu veš. Tak už jsem mrtvá. Hostile thrall mercenaries coming this way. Ojej. Za někým skočili, jo? Co vepředu, jak to jde, jak to jde? Asi budeme muset no. tady to rýbo teda. Tak já to tady potahám. Na tom středu takhle Stera a klid. A healuje ho Jirka, tak když půjdete jenom do Stery a necháte Jirku na pokoji, tak ho stejně nezabijete, protože... Jasný, jasný, musíme do Jirky. Jirka ho healuje. Tady se trefí někomu do hlavy tím lukem, tak to je to tak. Tady ten hraje za nejtěžší klasu, takže... Nebo... Pro nás to jsou tak klasy. Dobře. Takže... Jo, hele. Jirka nemá vůbec zápka. Ne, uvězím na někdo. Tak, Patrik píše, že jsem dobrý youtuber, děkuju Patriku. Jinak zdravím všechny příchozí na streamu. Doufám, že mi budete fandit, jinak hrajeme proti klukům, streamerům, tady s klukama výhercema, takže doufám, že budete fandit nám a ne jim. A doufám, že si užijete stream a doufám, že to běží v pohodě. Tak. Za tuhle už jsem si dal, víc kýlů než za všechny. Jste pušť na tu levou stranu, jo? Jakže se vlastně, jak se otevírá ta tabulka s tím malý tam mám? Jedničkou, myslím. Jo, jestli tam máme dvojkou, sorry. Jedničkou je levelování jako tak. Jo. Dík. Tak. Pravím se hituje. Ne, pravím se dělá štít tady ten. Tak. Ale děkuju za radu. Staraky tam, staraky, aby si mohli úplně zabít. Jo, jo, staraka. Staraka dáme. Staraka jim tady. Za ním Jirka. Tak, pojď Jirko. Hele Jirka, když se mi nabije kvačku, tak nepřežije. Potřebuji pomoct vzadu, je to mnou mazy. Okej, okej, okej. Detain. Detain. Jo no, já nemám hlas. Držte mě kliště. Pojď. Dobrý, mám ho. Jinak Bčkem se můžete recallovat. Ježišmarja. Jakože na základ nemám se nám úplně odpadlo. Jo. Ty. Čus nakašit. Čau Trone, čau, rád ti vidím. Ten teleporting na spawn je rychlejší, když tě někdo healuje. To zajímavý. Tak, s kým hraju? Já hraju tady s klukama, co vyhráli tuhle tu hru v soutěži z Grunexu. Můžete se představit, kluci? Čau. Čau. Jo.
A hrajeme proti Jirkovi, Sterakovi a Dýmu a Mazimo. Trošku mě štve, že když použiju třeba Ečko, tak pojďte se do ty miliony. To někdy si ztratilo s nějakou Ečka. Mě štve, že pořád ještě nemám nabitou ultimátní tu. Hele, a už jo, a už jo. Tak teď to bude zajímavý. To ještě ne, už jo. Tam kde se zabijím ty miliony. Tak. A teď si dáme, teď si dáme ultinu. Tak jdeme na to. Tak pojď, Stero, pojď. Sterak se schovává za to. Sterak se schovává. Já jsem úplně vidět za tím. Jenom koukám na stream od Steraka. A vidím, že vždycky zaleze za kameru. Dobrý to říkat tam do videa. Ano. Super. Jak to Max? Tady bych řekl, že tady nemá smysl jako no. Na někoho koukat. Protože... Au. Tady je všechno tak rychlý. Tak jsem dole. Joha. Pojď tady ty sentry. Jaký ty budeš na UDay? Ano, budu na UDay v Plzni. Ale o tom ještě dám potom vědět informace. Jinak běží vám ten stream dobře? To mě zajímalo. Tohle něco jako Team Fortress? Ano, něco na tom smyslu, ale společných věcí to je jako nebe a dudy. Ale v podstatě na stejném principu hrá, ano. Tak. Na jakém augmentu se vám dá ta ulti, no? To já nevím, tyjo. Asi na šestém bych řekl. Já si myslím, že... Pětka? Pětka. Jo, já jsem taky pětka, no. Jo, vítejn. Tak pojď, tak pojď. Ještě mu nakopat tu jeho meč. Vtipný, jak se Sterak snaží, že je tam úplně odzadu, ale nikdo neřekl, že mám dvoky dospět. Takový dálky. Au. Tak. Tak Rafa se tady mezi nimi. Tak vypadí. Potřebuji to. Au. Já jsem jim utekl, mě nezapadl. Už vůbec nevěděl, že tam kdo je. Oh shit, tam tady. Víš, to skvěle, ku podivu, co říkáte na stream. Super, tak jo, to jsem rád. Poměr, aha, mě možná zabijeme, co? Contract signed. Thrall mercenaries moving out. Čau, Lorde, párečku. Zajímavý jméno. Tyhle, teď jsem zjistil, že tady máte na, jakoby na straně mapy, máte prostě spawn takových velkých příšer. Aha. Já si říkal, že jsi tam spawnil, až zabijím. Je tak. Potřeboval bych heal. Když jste, jste tamhle zádu, viď? Nebo vepředu? Já jsem mi schovala. Jsem cítnul, to tady. Jo. Tyhle, je někdo tam dává i mazy. No. Mazi vždycky proběhne za nás, podle mě, a pak nás střílí ze zádu. Takže on má tu postavu, která se umí neviditelný. Já myslím, že Mazi spíš jako to kryje ze středu, ale dítě. Jo, Mazi, jo, jo. Ten. Jo, dítě má toho s těma mečima, viď? No. Jo, jo. Ale myslím, že jsem, že Mazi neviditelný, co má pravdu. Ze zádu dítě. Jo, sorry. Ne. Já jsem si zrovna kupoval lepšení. Moc to dýmu, ale to. Nefunguje ta taktika. Je mrtvej. Aha.
Lukáš má buti. Za tebou. Aha, on je tady ten. Mazu. Co bych měl? Jsem tu jej. Žu. Zmáčím Cčko, spáně si tě uvidím. It's been a pleasure murdering you, fella. Na zem pojďte, tady, tady jsem. Byli. Já trefu už teda na spawnu. Až tak. No, já ho vidím tam úplně vzadu. Bacha, tady je Dane. Vítej. Dobre, to si bacha, tam, že bacha. Co tam dělaj? Tak zase koukaj na sebe. Aha, on je tady. Lítej si nás chce obejít. Já. Zara, lítej. Jo, a je tady. To je hlavně lítej nesmí vyjet do mě. Já jsem mu zapil. Tak, super. Co bych jel? To jsem za tebou. Au. Ne, do prčíci. Dobrý, dobrý. Pěkný, pěkný. Jo, nás tam střílí. Dobrý, trefil jsem ho. Máte, co tam je? Jo, zase jsem ho, ne. Já si jdu volně. Lolo. Pozor, je tu ten... Mazej úplně vlevo, za náma úplně. Hired muscle at viděl jsem, location. Jak se vlní vzduch. Za náma. Co jsi úplně... Jo, tady. Ahoj. Už máte? Já. Jo, jo. Jsem dobře, jo. A ty dočiš mi to fakt jako celkem. Nejvíc, no. Z té rady prošel. Prčic, tak. Já jsem dělal hlavu. Já bych rád dorazil. To je strašně zmatená ta hra. Trošku jo, no. To jo, no, já ještě jsem jako, ještě nevím kam bacha, mám bacha, bacha. Máme jim něčit tu sentry. Jdi na zi. Je tam, no. Počít. On tam čeká, no. Už je ničím. Jsem jí zničil. Jo, aha, dodej. To mě si dodej tu. Au, co do mě pořád. Jo. Jo. Je mrtvá, a teď po mě jde mazy. Já si cítím. Jsou díle. Dobrý, mě nemůže zase, mě nemůže to. Doprčit. Ne. Co ty vole, kde to je 40 HP a mazů. Ty vole, tohle bylo jako, dobrý jo. On mazí, myslím, že může, nemůže splintovat. Tak já teď budu koukat chvilku na vás, mám 30 vteřin do spavnu. Pozor na toho Dittina. Ta sentina se jim nemůže už objevit znovu, ne? Asi ne. Jirka. Jo, Jirka tady. Jirka je sám? Ne, smazím. Ne, sukna. Bum. Jo. Ne, tak já už běžím. Bylo fakt málo. Zavol jsem ho. Tady je. Mazi, někde. Aha. All mercenaries contracted by the enemy. Mrtvý. Já mám jeden život. Jeden život a ten štít se mnou. Ježišmarja, tak. A sentry is under fire. Bacha, je tu někde ten detain. Jo,
On je u těch minionů, to lítaj. Jo, tady nahoře, lítaj, že to je Zora. Jsem ho. Bacha na něj no, jakmile se dostane k vám, tak je to v čudu. Jsem ho zabil. Dobrý. Jo, Serak, dozadu. Tady od těch monster, ne? Já jsem není útěr, ne? Já se schovávat, jo. on dal tam. Dobrý, jo. Lidi, někdo je vzade. To je utíká nám. Dobrý. Dobrý. Tak, bacha, tady další, Jirka. A za náma někdo, to nám asi mazy. Něco mě to zabíjí. Jo, tady je mazy, nebo ne, tady víte, ne? Víte, prosím ho. Nice. Dobrý. A tady je mazy. Powerplay. Only two hostiles remain. Ještě tady je mazy. Já ho nemůžu trefit. Nemůžu se to před tou rutinou. Jo. Pozor. Fakt? Super. No, já jsem ho už neviděl, můžu takhle dávno. Asi ho stíhal ta auto. Prčíc. Ne. Pánové, když občas projdete mezi nějakým toho buildu, tak něco tam postavte. Když už. Ne, on mě tady strach, ne, já jsem tady taky vstoupil. Strach mě nemůže najít. Ne. Já jsem útek zase, nice. Ne. Já mám 10 hápek, on ví, kde jsem, ale... Vydrž, on má ulti, no, za chvilku vyprší. Jo, utekl jsem mu. Dobrý. Já jsem jich pět. Třeba bych heal. Už se na tom pracuje, ne? Budu upgradeit nějaký ty, no. Věže. Tak, já už mám pomoct. Tak. Roll mercenary camp engaged. Jo, tady je třeba věž, kterou můžu. Kde vdělu jsem na max tu věž, co je tady u nich. Ještě upgradeu tu věž, co je nahoře. A teď už musíme jenom jít k něm a zabít jim toho velkýho toho robota, ne? Nice, dorazil. Dobrý. Tak jdem na něj. A všichni do toho robota. Očekaj za náma. Jo, bacha, za náma. Jo, mě vystřílí nějaká sentrina. Jau. Jo, sentrina do mě střílá. Já jsem tam chtěl dát na ší, ale kvůli cooldownu to nešlo. Au. Nakaš je za tebou. Já vím, já si jim to pokusím co nejvíc nastřílet toho jejich toho. Jo, Starak dostal nějak hodně killů. Starak docela dává 8 killů, jo. Když se teď spavnete, tak to moc nepušujte, nebo hodně z nás je mrtvý. Jste nechodili jeden proti více. Musíme spolu, no. Jeden po jednom. No. Nakaši, povídej nám něco o dnešní neděli. Dnešní neděle je super, až na to, že jsem musel dospávat sobotu. Jsem byl včera na CraftConu v Brně, což bylo super, protože jsem den předem nespal, nebo respektive v noci, abych to zvládnul. Takže jsem dodělával videa do 3 do rána, pak jsem hodinu nespal, pak jsme s Hausem jeli z Plzně do Prahy. Autem tam nás vyzvedli, jeli jsme s ostatníma do Brna. Tam byl CraftCon, který byl super a to nevím, jestli chcete slyšet, ale prostě CraftCon byl super, ale
jinak dneska jsem dospával, no, hlavně. A modlil jsem se, aby tenhle ten stream fungoval, protože my jsme to v pátek testovali tady a moc to nešlo. Tak jsem se toho bál docela. Jdu vpravo. Jo. Tady Jirka tady. Jo, strak on tady. Jo. Jirkom už ty střeli evil, že? Ne. Jde pryč. Já už tam jdu. Sakra. Tak fajn. Daj mi, chcípni! Tak. Yes! Mám štít, to dobrý. Super, dobře. Okay. Ne, tady po mně jde Jirka. To je ty krystové dobrý ničet. Aha, mozi. Potřebuji help. Jo. Kde? Tady jsem vodat. Jo. Můj běžu zad. Sečko. Tak pojď, mozi, pojď. Já jsem ho netrefil. Ne. Prčic. Ach jo, ne, on mě dá. Sakra. Vítej. Jo. Nice, zabil jsem ho. Ta útina je OP jak svině. Pocajím v tý houbě, když zalečí. Jo. Jsem skočil někomu na hlavu, odík. Hele, stěrok. Bacha. Jo, tady je tureta. Dobrý. Vlevo mazy. Potřeba help. Je po mně stěrok. Nalevo detain. Postoval jsem tady takovou tutu. Dobrý, starák je mrtvý. To jsem třeba sebe musel třeba víc lidí, no. Jsem udíš, tak. Už jsem trené. Mě se taky vyspawnil, ale. Čekajte, že budu učit za námi. Oni to ne, to by se uviděl. A už vidím moc, jo. Ještě, pacha, rakety. No. Tak, to už dáme. Dáme do botí. Ale strach ani mě neviděl. Dobrý. Máme ho. Krása. Úžasný. To bude schválně nás nechali vyhrát, víš? Přesně tak. Počkej teďkon, ty mám jako pouzor. Musíme si užít ten okamžik. 73:0. Krásný. Trošku hra zpátáme. Tak. Nový skin. Namika. Ten je docela pěkný, no. Ne, teď jsem vyhrál další, víš? Jo, takhle. Tak já se jich jdu zeptat, jestli jsou ready. Tady 70% lidí na nás sázelo.
Fakt? Ty jo. Lásky, no, 30% měli oni. Ahoj. Na kaši? Ano. Ty vůbec nemluv, vole, co děláš? Co bylo za úkol v té hře? Zničit toho robota vzadu. A jak to, že to, jak to, že to je 0,73? No, já si myslím, že jste se tam flákali. To není jak v hokeji, jako. To bylo ani trochu vyrovnaný tady tohle skóre. Ale já hele nevím, proč tam bylo 0,73. Který hrdinu se bali nejvíc? Kterýho čeho? Který hrdinu se bali nejvíc? No jako Mazid nás tam docela obcházel. A ještě kdo? Týpek s tím mečem, víš? No, D taky dělal hodně problémy. A jiná... S mečem? Ale ten velký dělal taky problémy. Ten velký taky, no. Tak, ale víc než ten s tím mečem. Víc než ten s tím mečem. A teď spavná otázka je, kdo tam byl někdo s mečem? Tak rychle, že nebyl vidět. Ne asi. Hele, jdeme další? Jo, jdeme, jsme mapu. OK. Let's do this. Tak, týmy musíte přehodit. Jo. O tebe všechno. Přehozeno. OK, Jirko, staro? Co mám dát? Cčko. Díky. Jo, stará neslyší. On zase klasicky děkuje. Já problém je, že on si tam už ty donaty posílá sám, aby to vypadalo jako, že dostaň, mu jo, tě posílám, díky, ty tady nezavíru. Tak jo, hodně štěstí, chlapi, já se jdu zase přepnout. Hele, od té doby, co byl... Nějak, že jo? Od té doby, co byl stará v televizi, tak mu hrozně chodí ty donaty. Změnil se, no. Tak čau. Změnil. On je právě půl stejný, ale ta televize mu jenom pomohla. Channel switched. Tak. Já budu asi zase Isaaca. Žijete, chlapí? Já sám. Já dobrý. Tak. Na kaši se jde přepnout, no. Je možnost to pak někde sledovat? Jakože jestli bude uložený záznam? Jo, nahrávám to, no. Lukas má. No. Ty si bereš co teďka? No, asi toho Rata. Mhm. Rata. S tím mečem. S mečem, no. Ježiš, to zajímavé. Jedeme se mám zůstat s tím stejným, nebo to mám změnit, ať to je nějaký obměněný. No zatím půjdu na záchovat, to taky přijdu. OK. Jinak byli docela rozhozený z toho skóre 73:0. Tak to má být. Jo, já si vyberu tohle. A turbo spůlky, tak. Plus na kaši, řekni aspoň nějaký sprostý slovo, prosím. OK, tak palčáky. To je krásný sprostý slovo od Ralfa Vigama ze Simpsonu. Tak, ahoj na kaši, to jsem já. Ahoj já. Dávejte si pozor na Detaina, má toho snipera. Já teď mi možná trošku kolísají snímky. Nevím, čím to. Jestli Detain umí dávat headshoty, tak to bude mi těžké. Já vypnu Steam a zapnu toho znova, jo? Ne, nebojte se, nekončíme.